Zapírám, pokus číslo jedna, pojďme. Ahoj, zdravím vás všechny na naše společné turné po České republice, Polsku a Slovensku se slovenskou skupinou Euphory. Naše turné společně s námi odohrá kapela Talfai. Bude se konat od 1.2.2019 do 2.3.2019. Určitě přijďte se na nás podívat, bude to zajímavé, protože se snažíme a jsme tady společně na jejich zkušebně, aby jsme pro vás připravili překvapení v podobě třech společných skladeb, které uslyšíte na závěr našich setů. Takže kapely Power 5, Euphory a Ironbound vás pozývají na naše turné. Všetci se na vás těšíme.